Dnes je 17. prosince a do Benátek nad Jizerou, respektive na Traviny, dřívější vojenský prostor, přijíždí 17 klisen exmurských polí. Je to základ stáda, které bude nejprve umístěno v 2-hektarové aklimatizační ohradě, kde vystřídají zubry, kteří sem přijeli před 3 týdny. A cesta kamionu na závěr nebyla tak jednoduchá, jak celá cesta z Anglie přes celou Evropu, protože noční déšť silně rozblátil příjezdovou cestu a ta byla pro anglický kamion prakticky nesízná a na pomoc museli přijet 3 traktory, aby kamion dopravili k bráně ohrady. Pochopitelně již tato cesta kamionu byla sledována a vtipně komentována Vladimírem Procházkou z televize Prima. Na místo se dostavil také místostarosta města Benátky nad Jizerou, doktor Pavel Štifter. No a je to tady. Boční vrata kamionu se otvírají a do nového domova vbíhají první klisny, a to pochopitelně za patřičného zájmu kameramanů a fotografů. Samozřejmě se celé akce také účastnil Dalibor Dostál z organizace Česká krajina, která stojí za celou akcí návratu velkých spásačů do české krajiny. Již jsou ve svém novém domově a taky se s ní musí řádně seznámit. Následně, a to ještě v prosinci tohoto roku, za nimi dorazí hřebec z Anglie tak, aby bylo stádo kompletní, stejně jak tomu bylo v nedalekých Milovicích. Thank you.